Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska jsem konečně zpátky z dovolený. Za poslední týden se mi toho událo strašně moc a já jsem rád, že vám to teďka můžu všechno povědět. První úžasná věc, co se mi stala, je, že jsem potkal své fanoušky. Nechápu, jak člověk s 8000 odběrama může potkat své fanoušky, ale zjevně je to možný a já vás teda zdravím z videa. Mezi tím, co jsem byl na dovolený, taky samozřejmě skončila sezóna, takže jsem otvíral svoji draft čestku. Tentokrát jsem se bohužel do Masteru jedničky nedostal, protože proti mě šla level 6 Nightwitch. Normálně proti mě šel týpek s King Towerkou level 13 a s maxníma kartama, kromě Nightwitchky, tu měl jenom na level 4, ale zrcadlem jí zrcadlil na level 6, což bylo hodně krutý a rozdrtil mě prostě na 3 hvězdy. Takže kvůli takovým týpkům, jinýho jsem už nepotkal, ale jsem prostě se nedostal do Master jedničky. Každopádně na otvíračku tý draft česky se za chvilku podíváme. Další super věc, co se mi stala, je, že mi padl z Magical Lock. To ale bohužel nemám na videu, takže vám tady můžu ukázat akorát fotku. Samozřejmě ani na dovolený jsem nelenil a spolu s bratrancem a ségrou jsme natáčeli dvě úžasné videa, které nejsou z Clash Royale, ale jsou prostě hraný a uvidíte je někdy za pár týdnů, až já se stříhám. Mimochodem taky stříhám speciál. Všechno jednou vyjde, ale prostě mi musí dát čas. To by bylo všechno, co bych chtěl před začátkem videa říct. A teďka se teda podíváme na tu draft čestku a pak mám připravenou ještě Giant čestku a taky Clan čestku. Takže všechno si otevřeme a jdeme teda na to. Takže jak vidíte na obrazovce, byl jsem pouhou jednu bitvu od Master jedničky, ale bohužel se to nepodařilo, takže škoda a nevadí. I tak mi padly slušné karty, za kterých jsem moc rád a jdem se teda na to podívat. Takže padlo mi 4000 goldů. Pak jsem měl na výběr mezi Goblin Barrelem a Golemem, z čehož jsem si teda vybral Golema, protože ho mám prostě míň a myslím si, že ho i lidi víc chtějí, ale to je úplně jedno. Tady jsem si vybral Knighta, protože Teslu nikdo nepoužívá, ale i tak 80 Knightů je docela k ničemu, můžu dát dvakrát request a je to to samý, že jo. Tady jsem si jasně zvolil Gianta, protože ho sbírám na 11 a pak jsem měl na výběr mezi Tornádem a Vičkou. Tornádo sbírám, takže to byla taky jasná volba, potřebuju ho na level 6. A pak, jak už vidíte, padla mi legenda, můžete typovat, co to bude. A vidíte, že to jsou legendy úplně na prd. Banditka a Sparky jsou nejméně používané legendy, každopádně já si vzal Sparkyho, protože ho prostě mám radši. A to je všechno, ale i tak, když mi padla docela blbá legendárka, já jsem byl hodně spokojený, protože Gianta 100x zdarma, to je úplně super, když ho sbíráte, že jo? A Tornado 19x, to je taky super, takže já jsem byl hodně spokojený a pěkný prostě. Každopádně myslím si, že je teďka čas zahrát si tu 2v2 challenge a aplikovat moji ultimátní strategii, která je úplně naprd a už to za chvíli uvidíte. Málem bych ještě zapomněl, že tu máme k otevření pár čestek, takže jdeme na to, začneme opět tou silver. Free čestky. Druhá free čestka, nic moc. Ale teď máme tedy tu giant čestku a pak tu clan chest. Takže uvidíme, co padne z giant. 4 karty, to znamená, že by mohl padnout i epic. Yes, peka, to je super. Teďka rare. OK, 3 muškety, common, a co bude tohle, to mě dost zajímá, asi ještě nějaký rare, protože jsem jich dostal málo. OK, 37 giantů, no tak to je pěkný, tato giantka se moc povedla, protože jak už jsem zmiňoval, gianty sbírám, takže tohle je pěkný a uvidíme, co padne z clan chest. Legenda už z ní dlouho nepadla, ale myslím si, že šance je moc malá, nevím kolik procent, ale myslím si, že moc velká není. 53 mortarů, 80 skeletonů, 97 minion horde, OK, 2 epiky. Ale myslím si, že tohle bude ještě nějaká jiná karta, protože legenda by blikala, že jo. To je škoda. Goblin hat, OK, nic moc, ale tam ta předešlá čestka, giant, to se docela povedla. A teď už tu máme tu 2v2 draft challenge a jak vidíte, už jsem to jednou plamil na 5 winů. Každopádně se vždycky můžu vymlouvat, že můj spoluhráč byl dement a neuměl to hrát. Každopádně došlo mi, že potřebuju nějakou novou strategii. A proto jsem vymyslel, že si budu brát prostě jenom ty pravý karty. Myslím si, že tohle je hodně originální nápad a taky geniální strategie, takže proč to neskusit? Koupíme si to a budeme si schválně brát
jenom ty karty, které budou vpravo a uvidíme, jak daleko se dostaneme. Možná to po třech vinech vypnu, protože nebudu mít moc času. Takže jdeme zkusit tu novou strategii, velice úžasnou, jak už vy víte. A vezmeme si tedy Gianta, pak si vezmeme Tornado. Nebudem nad tím vůbec přemýšlet, vezmem si archerky a teďka Fireball. OK, začneme tady Knightem a vím, že mám v rotaci Spear Gobliny, takže to dám asi za něj a připravíme si Fireball, uvidíme, co on bude dělat. Pěkně, Fireball rychle na dva Spear Gobliny, OK, nic moc, ale nevadí. Oh, on má X-Bow, to jsem mohl docela čekat, když máme Mortar. A položil naštěstí defenzivně, takže nemusím ho nějak bránit. A ten Giant se možná o něj postará a ten Graveyard, co použil náš spoluhráč, byl úžasný a ubral hodně života té taverce. Dáme sem Tombstone, nebo náš spoluhráč sem ho sem dá. Přitáhneme si princesku. A dáme sem třeba gobliny. Pěkný, já myslím, že tohle docela vyšlo. A půjdeme asi tady teďka s Royal Giantem možná. Pojď. OK, teď by to chtělo nějaký zap nebo něco takového, doufám, že náš spoluhráč něco takového má. Ano, má dokonce. Pěkný. A my vyhráváme zatím. Máme v rotaci Gianta a toho položíme dozadu a uděláme si nějaký velký mega super push. OK, vypadá to, že asi něco bude chtít přihodit za toho. Tak to fireballem tady. Chtěl jsem fireballnout to, co položí za toho golema, ale zřejmě se mu nic moc nechtělo položit. Tak jo, dáme sem Knighta na obranu, vím, že nedělá moc velký damage, ale zase za to má dost života. A máme tady spoustu levných věcí, co zabíjí toho golema, takže by neměl nic moc udělat. A dáme sem i Royal Gianta, aby dodělal tam tu taverku. Aha, on to stí dokonce, ten můj Giant, nevadí. Myslím si, že tohle už jednoznačně ubráníme, protože prostě náš oponent v 15 sekundách nemá šanci. Dáme tady Knighta, ať pomůžeme tomu Graveyardu. Možná bychom mu mohli dát i na dvě, když nevím, asi ne. Hodíme sem ještě Fireball. Škoda. Ale i tak pěkná hra. Dáme good game a nečekal jsem, že to takhle vyjde. OK, zjevně tahle nová strategie funguje. Doporučuju všem, co se na tohle video dívají, aby zkusili moji strategii hrát jenom ty karty, které se vám objeví vpravo. Protože tahle strategie zjevně funguje. Samozřejmě si dělám srandu, neberte to vážně, jo. A few moments later. Je to neuvěřitelný, ale dali jsme 5 winů. Já jsem zvědavý, jak daleko to dokážem dotáhnout. Takže jdeme se na to vrhnout a dáme si další battle a pokud dám 6, tak dám v podstatě víc, než jsem dal metodou, když jsem přemýšlel. OK, vedem Wizarda a Archerky. OK, máme lávu, Wizarda, Archerky z Karmu. Není to vůbec špatný, podle mě. Náš spoluhráč si vzal X-Bow, Dark Goblina a princesku a Lightning. Podle mě vůbec není to špatný výběr. A máme šanci určitě zvítězit. Tak jo, máme tady další bitvu. A začneme určitě Wizardem dozadu. A pokud zbyde elixír, tak tam hodíme i lávu. OK. Uvidíme, jak se to vyvine. Náš protihráč nezdá se, že byl moc chytrý, protože tu hladku položil dozadu. Což většinou se teda nedělá, pokud vím. Tak jo. O, máme i balon. To je geniální, pánové, to je geniální. Wow. Pěkný, sice ten balon možná umře, protože bude dát ostrkávaný dozadu. Ještě tady bychom si měli dát pozor na toho Giant Skeletona. Jo, ten balon dal ještě jeden hit. Pěkný. Všechno vychází podle plánu zatím. A tady budeme si asi muset pomoct s Karmou. Oh. OK, on tam hodil Lightning. Řekneme wow. OK, ale ta Skarma něco ubere, proč si ji nechal projít, proč ne? Pěkný, rozhodně vyhráváme na to, že to je 6. bitva. Tak si vedem dost dobře. Jsme sem dát battlerem. Oh. Ale X-Bow se zaměřil a taverka je dole. Pěkný. Balón nám nic neudělá.
A hop, pěkný, no, to Inferno bude úplně k ničemu. OK. No to bude v pohodě. Inferno je dole. Víme, že má Vyčku. Ale i tak tam dal náš spoluhráč Hordu. A vypadá to, že bude i druhá taverka dolů. A my opět zvítězíme. Chápu, jak je to možný, že pořád vítězíme, když si vždycky beru ty karty jenom vpravo. Ale OK, ze mě je to možný. Nevím, jestli mám tu hodit tu raketu, nehodil jsem ji, asi jsem udělal dobře. OK, lightning, proč ne? Tak tady dáme taky lightning. Bum, bum, bum. Chtělo by to něco na vzduch. Pěkný. A tohle je konec hry a pěkně. Já jsem dal 6 winů. A dostal jsem se teda dál, když jsem u toho přemýšlel, což vůbec nechápu. Zjevně tato strategie prostě funguje. Nemám k tomu co jiného říct. Prostě vybírejte si karty, které jsou vpravo a vyhrajete to. To je geniální strategie a zjevně je fungující. Tak jo, jdeme se pokusit dostat se ještě dál na 7 winů a dostaneme za to 10 rare karet. OK. Láva. Fire Spirit, koukám, že oponent má taky lávu. Vezmeme si archerky a Goblin Gang. OK. Máme tu další bitvu a já nemám zrovna dobrý starting hand, takže sem dáme asi Goblin Gang. Se dokonce rýmuje, to je geniální. OK, dáme sem různý hlouposti. Super, Electro Wizard umřel. A on to pěkně to freeznul, náš spoluhráč. Že tahle taverka by mohla jít dolů, když asi nepůjde. Oh, dobrý, tak jo. Tak se nakonec povedlo, ale naschromáždil se díky tomu velký push. Oh, ty šípy byly docela blbý. A vypadá to, že i naše taverka půjde dolů. OK, 1-1, no problémo. Skeletoni vyřídějí princesku, pěkný. Takže dáme si lávu. A uvidíme, jak to půjde. Dáme sem Fire Spirity. A magnetka se zaměřila. Freeze bude asi moc pozdě. Jo, to jsem si myslel, kámo. To je škoda. Teď jsme si to tím freezem docela zavařili. Ale bohužel za to nemůžu. Dvojitý graveyard. Oh. Tak tohle je hodně nebezpečný. Tohle je hodně nebezpečný. Ale nějak jsme to ubránili. A přesunem se pomaličku do útoku. Rád bych tam hodil ten barel, ale asi ho tam hodím. Rysnu to, hodím ho tam, je tam Electro Wizard. Pěkný. A jeden goblin i možná málem zabil tu princesku, zbylý kousínek života. Dáme sem Knighta. Pěkný. Tak jo, tohle hodně vypadá dost dobře, protože vyhráváme, že jo. Oh, ty archerky byly úplně zbytečný. To jsem udělal hloupě. Pěkně, pojď šípy. Pěkný. Tak jo, Fire Spirit na princesku. OK, my tady teďka nic moc nemáme proti tomu graveyardu. Takže uvidíme, co se stane. Dobrý, vypadá to, že to ubráníme docela dobře. A já bych tam rád hodil tu lávu. Aby jsme konečně ho dali na ty, dali mu tu druhou taverku. Na lightning si asi šetřit nebudu. Oh. Musíme bránit, to je teďka priorita. Ale dobrý, všechno dopadlo dobře. Graveyardy jsme ubránili. Well played, good game. A dokázali jsme dát 7 minů. To je neuvěřitelný, dámy a pánové, to je fakt neuvěřitelný, jak moc se mi daří tenhle challenge. A to se vybírám fakt jenom pravou stranu. Sami to vidíte. Tak jo, 10 rare karet, co dostaneme? Mega Minion, proč ne? Toho taky sbírám, takže proč ne? 8 winů a my tuhle challenge možná vyhrajeme. Máme na to 2 pokusy a já si docela věřím, že když jsme to dali teď, 8 winů, tím, že jsem klikal jenom na pravý karty, tak teď se to povede taky. Já si věřím. Goblin Gang máme. Lightning, OK. Zap. A teďka Executioner. OK, uvidíme.
Tak jo, máme tu možná poslední bitvu. Já doufám, že se nám všechno podaří a že náš spoluhráč nebude nějaký blbec. Takže dáme Real Gianta dozadu. Oh. Tak tohle ne, tohle bude bolet hnedka ze začátku. Takový agresivní push jsem teda nečekal hnedka. Tohle si logoval úplně zbytečně, ajajaj. Začátek není vůbec nejlepší, ale máme teďka docela velký push tady a přihodíme tam balón. A mohli bychom tím srovnat na 1-1. Raketa byla dobrá, ale mysla, Fire Spirit i ten balón. Ten balón dá obrovský damage. Pěkný. Ale umři. Ovečka si docela poradila dobře s tím balónem. Ajajaj. Nevím, o co se teďka pokoušel náš spoluhráč. A tohle ta taverka jde dolů. To se ani nebudu pokoušet bránit. OK, a dáme si tady velký push tady doprava. A uvidíme, jak to půjde. Vyčka samotná by nic neměla udělat. Dám sem executionera pro jistotu. No, dobrý. A teď by to možná chtěl i ten balon, i když... tu raketu málem mysnul, to je škoda, že ne. Nevím, jestli tam lightningovat, zkusím to. Bohužel se to moc nepovedlo. To je škoda, teď jsme to dost pokazili, podle mě, ale pořád máme šanci. OK, musíme rychle tady udělat nějaký kombo. Nejvíc mě štve ta jeho raketa. Tam mě štve opravdu hodně. No, to teda náš spoluhráč neudělal moc dobře. A vypadá to, že tohle asi bude prohra. Bohužel. Dobrý, ještě žijem. Souboj Vyček. On má graveyard, cože? Tak to ne. A raketu zároveň. Dobrý. To jsme mohli ubránit pořád. A chtěl by to balon. A ten si nemůžeme dovolit zevně. OK, tohle. Já jsem tak napnutý, že vůbec nevím. OK, zaměř se. Real Giante. Fire Spirit naštěstí zabili toho bombra, co tam byl. Tohle by neměl by dát ani jeden hit. Ani Death Bomba by se neměla dotknout, jenom ty mušketýrky. A tohle bychom mohli vyhrát, Jako finální push by tohle mohlo stačit. OK. Je tam... Stačí nám lightning. Pojď. Lightning. A... Yes! My to vyhráli o kousek. Opravdu o kousek už hodili raketu. Wow. Tak tohle je pěkný. Wow. Good game. A... My jsme to fakt dokázali vyhrát. Já tomu fakt nevěřím, že jsme to dokázali vyhrát jenom tím způsobem, že jsem si vybíral ty pravý karty. To snad není možný, já vlastně to nechápu. Každopádně, vyhráli jsme to. Jdem si vzít tu odměnu 5000, mám už zase skoro 100 000 a asi budu mít po tom, co otevřu tady tu čestku. Jdem na to. 1100 goldu, 1 megaminion, nic moc, snad padne nám aspoň nějaký epic, když je to těch 9 winů. Ty bombtaverky a bohužel žádný epic. Nic moc česká, ale ten gold se hodí. OK, tohle bylo fakt superový. Moc jsem si to užil a vybírat si ty pravý karty je metoda, od kterých jsem fakt nečekal, že bude fungovat. Ale zjevně je to možný a fakt jsem s tím vyhrál tuhle challenge. Takže pravděpodobně už to nemůžete zkusit, protože tohle video vyjde potom, co to skončí, ale pokud to někdy bude příště, určitě zkuste tady tu metodu a uvidíte, jestli vám to bude fungovat stejně jako mě. Každopádně tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní super strategie líbila a pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a pokud byste měli nějaký nápad na další video, nestyďte se a napište to dolů do komentáře. Každopádně tohle bude všechno a zatím čus.